Jaký je to pocit zaplavat si osobák v Tbilisi? No, je to určitě super, protože jsem trénovala hodně dlouho a jako jsem šťastná, protože je to teď můj první osobák tady za tu dobu. Byla tahle trať tvoje favorizovaná a myslela jsi, že by to mohlo být právě tady? No, jako doufala jsem, protože vlastně je to moje poslední trať, kterou tady plavu jakože individuální, takže jsem to tak nějak riskla prostě a doufala jsem. Kolik toho máš už byli si za sebou a co tě ještě čeká? Tak mám už asi 3 starty, 400 polohově, 800 kraulem a 400 kraulem, teď i 100 motýl, takže 4. A čekají mě ještě 2 štafety a možná semifinále na 100 motýla. Jak jsi spokojená zatím se svými výkony? No moc ne, protože jak je to hodně po sezóně, tak prostě už je to moc dlouhý a moc mi to neplave. Byli jsi se plave pod otevřeným nebem, jak jsi na to zvyklá a je to pro tebe výhoda nebo nevýhoda? No, radši mám vnitřní bazén, protože třeba když plavu znaka, tak se můžu orientovat podle stropu a vlastně je to prostě lepší.